Vítám vás na další přednášce, na deváté přednášce z předmětu pokročilé architektury počítačů. A ta dnešní přednáška bude takový úvod k OpenMP and MPI, ale nikoliv po té stránce programátorské, na to se podíváme o něco později, ale bude to úvod k tomu vlastně, jak ten paralelismus, o kterém jsme se učili na té úrovni těch instrukcí, se potom promítá do toho paralelismu dalšího, který můžeme využít. Takže tady začínáme teda se zabývat tím instruction level paralelismem a ten můžeme řešit buď to teda tím stylem, že máme single instruction multiple data, to znamená, že budeme mít nějaký procesor, který může třeba pracovat s dvojicemi 32-bitových čísel, či po 64 bitech naraz, přestože je jenom 32-bitový, případně to potom může jít dál až třeba na těch 512 bitů vektory, co jsou v současné době na tom AVX 512 na procesorech Intel. Tak, další věc, jak můžeme tu propustnost výrazně zvýšit, je, že ty instrukce nebudeme vykonávat v tom jednom cyklu, ale budeme mít ten procesor vícecyklový a rozdělíme to vykonávání instrukcí na nějaké ty části, které se mezi sebou budou překrývat. Či to je vlastně to, co byste si měli vyzkoušet v rámci toho třetího domácího úkolu na procesoru, takže to je pipelining. A když se podíváte, proč ten pipelining teda pomáhá, tam je hlavní důvod, že pokud bychom vlastně tu instrukci vykonávali v jednom hodinovém cyklu, tak celé to vykonání té instrukce se musí vejít mezi ty dvě hodinové hrany, mezi začátek a konec toho cyklu. A pokud je tam třeba nějaký složitější přístup do paměti, počítání, dekodování a tak dál, tak to zabere hodně času. Takže výsledkem toho je, že my si rozdělíme vlastně tu kombinační logiku, která nám vykonává tu instrukci, zase do nějaké sekvence operací, či to je to klasické instruction fetch, instruction decode, instruction execute, přístup k paměti třeba v RAIDback. Můžeme i zjemnit tu granularitu, mít tam těch stupňů v té pipeline víc. Jakmile ty stupně přidáváme, tak v tom okamžiku nám tam nastává ten problém, že vlastně ty instrukce, když mezi sebou nějak budou závislé, tak budeme muset složitěji přeposílat ty výsledky a hledat ty závislosti a tak dál. Takže potom už nám vlastně ten přístup té klasické pevně dané pipeliny bez změny pořadí nepomůže, což je to, na co jsme se dívali potom u těch superskalárních procesorů. Ale tady, když teda budeme mít tu pipelinu, tak v okamžiku, kdy se nám podaří rozumně tu logiku rozdělit do těch hodinových cyklů, tak potom vlastně můžeme s tou frekvencí jít na frekvenci odpovídající té nejdelší části té kombinační logiky, která se nám tam vejde. Tady, když budeme mít to tau i, tu dobu propagace, zpracování té kombinační logiky v tom daném stupni, tak jasné je, že tady máme nějaké maximum. Když se na to podíváte, tak nikdy nebudete mít tu pipeline úplně dokonale vyváženou. Zároveň se nám tam přidá nějaká doba, kterou potřebujeme jako dobu předstihu před tím hodinovým signálem těch dat a potom přesahu. Takže nikdy to není to zrychlení úplně rovné vlastně tomu, kolik těch stupňů přidáme. Na druhou stranu, když si představíte, že třeba v tom stupni execute budeme jednou provozovat nějakou operaci jednoduchou nad jednotlivými bity, či třeba bitwise XOR, OR a tak dál, a po druhé nějaké to sčítání, které potřebuje přidat nějaké to, ten carry look a heat a případně i násobení a tak dál, tak ta doba může být rozdílná. Jedna možnost je řešit to teda tím vykonáváním těch instrukcí mimo pořadí. Druhá možnost by byla, taky zajímavá, nemít vůbec hodinový signál a mít ten procesor postavený tak, že by asynchronně vždycky ten další stupeň přebral to, co ten předchozí vytvořil, nebo další jednotka výkona v okamžiku, kdy je ta operace dokončená. Či mít ten procesor plně asynchronní,
pak by se vlastně podle složitosti té instrukce měnila ta doba zpracování, ale tohle řešení je relativně složité na tu další logiku, která bude potvrzovat, že ten stupeň vlastně nebo ta určitá jednotka dopočítala tu operaci. Přesto existují asynchronní procesory. Jo? Takže má smysl o tom mluvit, ale příliš se to nepoužívá. Tak, tady je jasné, jak teda vypadá to zpracování těch instrukcí. Pipeline to je látka těch základních architektur procesorů, takže vidíme, jak ta instrukce takhle v čase se nám propadá. Když budeme mít pětiúrovňovou, pětistupňovou pipeline, tak ta instrukce takhle postupně po pěti cyklech dokončí to vykonání. Čili to je zase vlastně ta doba původní, kterou by trvala, kdyby jsme zpracovávali na jednocyklovém procesoru. Ale my můžeme začít překrývat to vykonávání s dalšími instrukcemi, takže teoreticky v ideálním případě ta doba vykonání nějakých N instrukcí je na začátek ten počet cyklů odpovídajících tomu počtu těch stupňů té pipeliny. A potom každá následující instrukce se již vykoná v jednom hodinovém cyklu. Takže když si porovnáme, že v tom jako přiblížení by trvalo vykonání těch N instrukcí na procesoru jednocyklovém, vlastně těch K časových úseků, kdy se musí ta instrukce propadnout skrz všechny ty úrovně toho zpracování a tu další bychom začínali až teda v tomhle případě vlastně v tom šestém cyklu, tak by to bylo NKT, no a pod tím je ta doba vykonání těch instrukcí v tom zřetězeném případě a tady docházíme k nějakému závěru, že to zrychlení by mohlo být až teda těch K. Pozor, v klasické business aplikaci, v klasických kancelářských aplikacích, běžných aplikacích je každý šestý, třeba šestý krok, každá šestá instrukce skoková, rozhoduje se tam, takže budeme mít problémy vlastně to zrychlení udržet. Budeme tam muset vkládat nějaké stall cykly, nějaká pozastavení té pipeliny. No, takže zároveň se nám tam objevují hazardy, takže pokud my třeba nějakou výpočetní jednotku v určitém případě využíváme třeba k počítání adresy v mem fázi a v jiném případě jiné instrukce bychom ji potřebovali v té oblasti té logiky, která třeba se stará o execute, no tak tam máme strukturální hazard a ten můžeme vyřešit třeba tím, že tam přidáme teda druhou sčítací jednotku. Potom tam budeme mít datové hazardy, které vznikají tím, že ty instrukce jsou mezi sebou vzájemně závislé, či read after write hazardy a ty budeme muset vyřešit teda buď to tím pozastavením, nebo pokud již ta data někde v tom procesoru máme, tak přeposláním. No a potom tam budeme mít řídící hazardy, to jsou právě ty instrukce skoků a tam budeme muset to většinou řešit nějakou tou predikcí, případně nějakým spekulativním přednačítáním a tak dále. Takže my tam budeme muset stejně i tak v některých těch případech přidávat nějaké to pozastavení, stall a flush, čiže zrušení těch instrukcí a nebo můžeme někde teda to vyřešit nějakým tím neblokujícím systémem, třeba tím, že na tu instrukci nečekáme a začneme přistupovat k paměti třeba na nějaké další adrese a časem, až nám ta data přijdou, tak dokončíme tu instrukci. Jasné je, že jakmile tu pipeline máme hlubší, má víc těch úrovní, tak s tím už se nám dostává méně těch hradel do každého toho stupně, ale na druhou stranu nám narůstají ty problémy těch vzájemných závislostí a tak dál. Takže čistě jenom jako s vyšováním té hloubky, té pipeliny si většinou nepomůžeme.
Další cesta, kterou můžeme použít, je dát těch pipeline či zpracovávat těch instrukcí víc paralelně. Tam budeme mít teda nějakou tu šířku toho našeho zpracování instrukcí. Pokud by to bylo v tom primitivním zpracování v pořadí, tak takhle budeme mít ty instrukce zpracovávané v těch stupních té pipeliny paralelně. No a když potom ta pipelina bude mít těch k stupňů, tak teoreticky proti procesoru, který by musel vykonávat všechno postupně nejdřív jako na jednom jádře a v jednom cyklu, či tam by nejdřív musel vykonat jako i všechno tohle, potom to další a tak dál, tak ta doba je ještě proti tomu klasickému jednocyklovému vlastně nkrát delší, protože se nám tam těch instrukcí dostává malé nkrát velké n. Naopak, když to zpracováváme paralelně, tak ta doba zůstává stejná jako u toho pipelinovaného procesoru, ale protože nám tam běží ty instrukce paralelně, tak vlastně jich zpracujeme nkrát víc. Takže tady už vidíte, že jsme schopni zpracovat těch instrukcí, jako když jich budeme zpracovávat paralelně třeba těch nějakých 4 až 6 a hloubka pipeliny bude 20, no tak se dostáváme teoreticky na zrychlení 80x proti tomu jednoduchému jednocyklovému procesoru. Předpokládáme teda tady nějaký ten sekvenční tok instrukcí, no a u klasických procesorů, které mají být vlastně kompatibilní s tím zápisem pro ten jednocyklový procesor, tak budeme muset ty potíže a ty závislosti a tak dále řešit v hardwareu. Naopak u těch procesorů, které ty závislosti v hardwareu neřeší, tak je možné přesunout část toho řešení těch závislostí na úroveň kompilátoru. Čili to je ten Very Long Instruction Word, o kterém jsme si již povídali. Tak. Dál teda se podíváme na ty různé úrovně toho paralelismu na úrovni instrukcí, instruction level parallelism, a můžeme teda použít to klasické pipelinování, můžeme tam přidat forwarding, můžeme tam přidat vykonávání mimo pořadí, out of order, register renaming, který nám vlastně vyřeší ty write after write a write after read hazardy, jo, takže tohle to jsou read after write třeba, tohle to budou write after read a write after write. No, ono tam pořád je v podstatě tohle to stejné. Potom tam budeme mít teda nějaké to spekulativní vykonávání toho kódu, budeme predikovat ty instrukce skoku, můžeme využít i tu logiku very long instruction word, můžeme použít explicit parallel execution, jo, čili ten EPIC, kdy to je explicitně dané na úrovni kompilátoru. Můžeme si pomoct těmi systémy single instruction multiple data, případně multi instruction multiple data na úrovni toho EPICu. Tím jsme se zabývali v těch předchozích přednáškách relativně podrobně. No a teď se podíváme na takovou trošku vyšší úroveň. Takže dál se můžeme zabývat tím, že přece jenom na té úrovni těch instrukcí jsou operace, na kterých nám závisí množství dalších instrukcí a vlastně ty instrukce neurychlíme, protože musíme si počkat na to, až ta data třeba z té paměti přijdou. A v tomhle případě, pokud máme nějakou úlohu, která jde rozdělit na víc vláken, tak můžeme využít multithreadingu. To znamená, že využijeme ty výkonné jednotky ne pro jedno vlákno, ale že těch vláken budeme mít v danou chvíli spuštěných, jakoby připravených běhu více na tom procesoru a budeme pravděpodobně, na to se podíváme, rozhodovat o tom, kterou instrukci z kterého vlákna budeme zpracovávat na úrovni toho hardwareu. Tím teda můžeme zvýšit celkově propustnost toho systému. Na druhou stranu zase výkon toho individuálního vlákna tím nezvýšíme. Takže pokud třeba jste hráči, tak v některých případech u těch her, které ještě nebyly dobře připravené na ten
multitrading, třeba v případě Intelu, ten tomu říká hypertrading, to, že má těch víc vláken na tom jednom procesorovém jádru, tak se třeba pro některé hry vyplatilo ten hypertrading zakázat, nebo některé zátěže, protože ve skutečnosti nepomáhal. Jo. Zároveň ono to znamená i, že se začne prokládat víc přístupu k paměti, mohou se začít ta data vytlačovat z té paměti cache, takže nemusí vždycky ten hypertrading nebo teda ten symetrický multitrading na úrovni hardwareu nemusí pomoct. V každém případě, když se rozhodneme ho použít, tak budeme muset některé struktury znásobit podle počtu těch hardwareových threadů, které chceme na tom jádře provozovat. Takže první věc, kterou tam musíme udělat, je, že potřebujeme pro každé to vlákno potřebujeme čítač instrukcí, potřebujeme mít jeho pracovní registry, což ale v případě třeba registry namingu neznamená, že tam musíme těch fyzických registrů v některých případech mít násobně víc, ale musíme tam mít víc těch vlastně ukazatelů, těch na ty registry, které jsou architekturální. Jo? Máme ty vlastně ukazatele, které odpovídají těm architekturálním registrům do toho rename register fileu a ty teda musíme mít pro každé to vlákno zvlášť. Jo. Pokud chceme provozovat nejenom víc vláken, ale skutečně chceme, aby mohly běžet i nezávislé procesy, což většinou chceme, tak potřebujeme i mít víc paměťových kontextů naraz spuštěných vlastně přístupných na tom procesorovém jádře. Pro každé to vlákno tam potřebujeme vlastně ukazatel na ten page directory register nebo base register, potřebujeme mít vlastní. No a díky tomu, že teda to přepínání provádíme na té úrovni hardwareu, tak ho můžeme provést mnohem rychleji a operativněji. Jo. Na úrovni operačního systému se těžko zastavíte a přeplánujete na chvilku na jinou úlohu, když třeba se ta určitá úloha pozastaví na čekání, až se dokončí instrukce load word. Prostě to je operace, na které těžko zareaguje operační systém a na chvíli přeplánuje jiný proces nebo jinou úlohu, protože na to ty mechanismy nejsou. Vy prostě, když provedete třeba operaci čtení z PCI Express karty, ta operace čtení může i u toho rychlého PCI Express trvat někde okolo 1-2 mikrosekund, což je doba, za kterou byste normálně vykonali tisícovky instrukcí, tak po tu dobu prostě to procesorové jádro vlastně ty výkonné jednotky nekrmí, není co dělat. Jo. Přepínat to na úrovni operačního systému, to je příliš krátká doba, to přepnutí, i kdyby to šlo nějakým způsobem, že by se teda vyhlásila výjimka, že instrukce trvá dlouho, vyhlásili bychom výjimku, přeplánovali bychom na jinou úlohu a potom se pokusili znovu tuhle tu instrukci spustit, no, je to hodně složité, komplikované, krkolomné a v podstatě to přeplánování na té úrovni toho operačního systému také nějaké stovky instrukcí třeba může trvat, takže by to nepomohlo. Takže tady nám pomůže to přepínání na té úrovni toho hardwareu. No a můžeme mít teda to přepínání buď to na té úplně hrubé úrovni v čase operačním systémem, nebo na té jemnější, kdy to přepínání teda provozuje ten hardware toho procesorového jádra. No a může to být po nějakých drobných kouscích, může to být po nějakých větších úsecích, anebo potom to může být skutečně jakoby simultaneous souběžné vykonávání těch jednotlivých instrukcí z těch různých vláken, tak, jak přichází za sebou. Tam je trošičku problém, jestli některé to vlákno potom má prioritu, tak vlastně může pozastavovat to druhé, jo, záleží na tom, jak se to sejde, ty operace, takže ne vždycky je to úplně výhodné.
Představme si, že teda budeme mít nějaký superskalární procesor, který má tu šířku té instrukční cesty i v tom nejužším místě alespoň 4, to znamená, že 4 instrukce načítá, 4 instrukce je schopný rozdekódovat, má dostatek výkonných jednotek a potom může teda zase zpátky ty instrukce uspořádat do toho pořadí, po těch čtveřicích dokončovat. Tak takovýhle procesor, jak jsme si říkali, tady narazí na nějakou instrukci load word. Ta instrukce load word je zároveň zdrojem dat pro ty další instrukce, ty jsou na ní závislé, no tak nám nezbývá nic jiného, než tady pozastavit vlastně to vykonávání, čekat na to, až ta data budou k dispozici, což může být třeba i nějaká stovka, tisícovka cyklu. Může se stát také, že v danou chvíli třeba tam máme jenom určité množství jednotek pro já nevím, počítání třeba v plovoucí řádové čárce, v danou chvíli ten výpočet bude hodně náročný na tu plovoucí řádovou čárku, naopak nevyužije ty jednotky pro přístup paměti a budeme tam mít takovouhle horizontální bublinu. Tak, co s tím můžeme dělat? Tak můžeme buď toto mít na té hrubé úrovni, kdy v podstatě v okamžiku, kdy jsme narazili na to, že nemáme co vykonávat, že musíme čekat na tu instrukci, tak přeplánujeme teda na nějaké jiné vlákno. Jo, na úrovni hardwareu. A zase časem přeplánujeme zpátky. Jak vidíte, tak tímhle jsme se nezbavili těch horizontálních bublin, ty nám tam zůstávají, protože v danou chvíli, když se tam nashromáždí víc těch instrukcí, které potřebují tu určitou jednotku, tak nemáme úplně šanci. Další možnost je mít to teda jemné, že na úrovni každého hodinového cyklu budeme rozhodovat, pro které vlákno ty instrukce začneme dekodovat, ale i tady vidíte, že se může stát, že nám tam ty horizontální bubliny zůstávají. Tohle řešení třeba používalo AMD u architektury Bulldozer, protože ono je to jednodušší, že vždycky k té skupině si pamatujete, ke kterému vláknu patří a který paměťový kontext a tak dál, takže nemusíte tyhle ty další informace řešit pro každou tu instrukci zvlášť. Ale není to úplně výhodné, protože nevyužijeme ty jednotky dostatečně. Zároveň stejně potom, pokud chceme ty jednotky opravdu využívat paralelně, tak oni ty jednotky mají různou dobu zpracování, takže potřebujeme to out of order a doby jsou tam rozdílné, takže začneme mít s tímhle zpracováním také potíže. Takže potom to řešení, které je v současné době asi to nejlepší pro to využití toho hardwareu, který už v tom procesoru je, tak je ten simultánní či paralelní souběžný běh těch více vláken. A můžou to být dvě vlákna, může to být i těch vláken víc. Tak. A tady teda počítáme s tím, že se bude jednat o superskalární procesory, a budeme limitovaný už jenom těmi zdroji na to zpracování. Ty dlouhé latence těch instrukcí, které načítáme třeba, nebo když potřebujeme vyřešit chyby v predikcích skoku a tak dál, jo, doby, kdy nám máme výpadky v L2 cache a tak dál, tak nám tohle může umožnit překlenout. Tady máme teda ten coarse grain, to znamená ten nahrubo přepínaný, tam vyřešíme ty dlouhé prodlevy přístupu k paměti. Naopak, jako ty drobné věci nemusíme vyřešit. Fine grain, to je již lepší, protože tam se rozhodujeme na úrovni každého cyklu, jestli v danou chvíli můžeme vykonat třeba ideálně, ze kterého vlákna můžeme vykonat těch instrukcí víc třeba a tak dál. No a ten simultanus, ten se nám snaží vlastně krmit ten procesor, ty jeho výkonné jednotky, tak, jak to jde ze všech těch vláken. No a takže to bylo na té úrovni hardwareu. Jasné, že zase pokud máme více i těch procesorových jader, tak tam potom můžeme přidávat task level parallelism, a i pokud máme těch jader omezené množství, tak potom můžeme na úrovni operačního systému přepínat. A zase, tímhle nevykryjeme asi ty prodlevy přístupu k paměti hlavní,
Ale můžeme tím vykrývat třeba dobu přístupu po síti, přístupu k úložištím a tak dál. Protože to už jsou doby, které se pohybují v desítkách, stovkách mikrosekund, někdy i v milisekundách, když jsou to rotační disky, tak to budou třeba jednotky až desítky milisekund. Takže to je již doba, kdy se nám vyplatí na tom procesorovém jádře vlastně přepínat na úrovni operačního systému ta vlákna. Tak. Takže to máme ten multiprocessing klasický, a vyřešíme ho v tomhle tom případě softwarově. Pokud je to symetrický ten hardware, pokud tam máme víc těch jader, která jsou shodná, tak můžeme ta vlákna a ty úlohy přeplánovávat mezi těmi jednotlivými jádry. Zároveň tam teda můžeme mít i ten simultaneous multithreading na těch jednotlivých procesorech, což třeba, když budeme mít nějaké Core i7 od Intelu, tak tam máme 6 jader třeba každé s dvěmi vlákny. Co se týče třeba toho množství těch vláken a vůbec té propustnosti těch procesorů, tak zase Intel přišel relativně pozdě s tím hyperthreadingem. Jo, a když se podíváme i na takové staré procesory jako Spark T3, tak ten uměl zpracovávat až 8 vláken na jednom procesorovém jádře. PowerPCčko 8, 9 i 10 má možnost 8 vláken, případně u toho PowerPCčka desítky jde překonfigurovat. Myslím, že se ta jádra dají překonfigurovat, že potom je to dvakrát tolik jader, ale jenom po 4 vláknech. Či tam jsou možnosti dokonce i nějakým způsobem překonfigurovat ten hardware, kolik vláken vlastně chcete vykonávat. Jasné je, že tohle funguje velmi dobře pro nějaké databázové aplikace, servery, kdy máme těch úloh hodně a ideálně hodně nezávislých. Co se týče toho řešení na té softwarové úrovni, tak většinou to funguje tak, že vlastně na každém tom jádře běží, má vlastní stav a běží úplně stejně jako ta jádra ostatní, když si odmyslíme zpracování, přerušení a tak. A když potom chcete rozdělit jakoby, a rozhodnout, kterou úlohu budete řešit na kterém jádře, tak vlastně se zeptáte přes nějakou instrukci, která vám umožní zjistit, na kterém jádře v danou chvíli běžíte a podle toho teda diferencovat to, co na něm spustíte. Jo? Takže opravdu, když třeba, já jsem to psal pro RTEMS, ten start víceprocesorového, vícejádrového Raspberry Pi, tak opravdu tam je to tak, že ta ostatní jádra stojí, čekají na to, že si vezmou instrukci z toho stejného počátečního vektoru jako to první jádro, které bylo spuštěné. Vy připravíte ten kód, který mají ta jádra ostatní vidět. Potom je povolíte, ona si skočí na tu adresu, postupně začnou číst instrukce, nastaví se do nějakého rozumného stavu a v dané chvíli potom podle toho, které je to jádro, tak mu přiřadíte nějaké datové struktury per CPU pro ten konkrétní procesor, kde už potom má ten svůj idle thread a seznam úloh, které má řešit. A v okamžiku, kdy některému tomu jádru ten jeho vlastní plánovač vlastně zjistí, že nemá úlohy, které by řešil, tak začne přes nějakou meziprocesorovou komunikaci komunikovat s těmi jádry dalšími a nějaké ty tásky si k sobě přetáhne. Jo? Ono, jedna možnost by byla mít plánování na úrovni operačního systému na jakoby to globální, což by bylo z hlediska priorit a rozdělení těch úloh ideální, ale trvala by tam dlouho ta komunikace a vlastně by to zpomalovalo ten běh. Takže většinou se to dělá tak, že opravdu na každém tom procesorovém jádře běží jeho vlastní plánovač a tehdy, když z nějakých důvodů jako dospěje k názoru, že teda je to jádro málo vytížené, nebo naopak jiné, zjistí, že má víc prioritních vláken a úloh a že je přetížené,
tak začne s těmi ostatními komunikovat a dochází k nějakému tomu balancingu. Takže z hlediska teorie real-time systému je to trošku problém, protože to není úplně ideální, ale zase na druhou stranu ty doby, které by trvalo, kdyby se každé rozhodnutí dělalo na centrální úrovni, tak by byly mnohem, mnohem delší. Tak. Aby nám fungovalo rozumně tohle využití toho task level paralelismu u jednoho programu, tak musíme dokázat ten program rozdělit na nějaké úseky kódu, které je možné provozovat paralelně, případně na úseky kódu, které pracují vždycky s nějakými vlastními daty. No a rozdělit to mezi těch víc jader. Takže potřebujeme najít, jak tu úlohu rozdělit tak, aby nám to vycházelo dobře. Musíme tam vyřešit tu komunikaci mezi těmi jednotlivými uzly a mezi těmi vlákny. Jo? A budeme potřebovat se synchronizovat na to, aby jsme zase potom sbírali ty výsledky a tak dále. No a můžeme ty způsoby toho high performance computingu, teď se tady blížíme k těm jakoby, nějakým superpočítačům a tak dál, tak můžeme rozdělit na případy, kdy ty procesory jsou velmi těsně svázané, potom relativně přeplánování toho tásku na jiné jádro je relativně levné a můžeme pracovat s těmi daty, přistupovat k těm datům z těch víc jader. Pochopitelně dobře to chodí tehdy, pokud z víc jader ta data čteme. Jakmile potřebujeme do stejných oblastí z více jader zapisovat, tak se vždycky dostaneme do potíží. No a nebo můžeme mít teda volně vázané systémy, což jsou různé ty klastry a gridy, což jsou vlastně samostatně běžící počítače a ty úlohy teda můžeme mezi nimi přenášet na úrovni nějakých větších úseků. Tam, když to bude hodně jako to fine-grain rozhodování, tak to nebude chodit moc dobře, protože ta komunikace bude přece jenom mít nějaké latence. No a nebo můžeme teda vykonávat úplně nezávislé programy, pokud se ani moc nepotkávají na úrovni souborového systému a operačního systému, tak je to celkem ideální. Ale to je věc třeba webových serverů a tak dále. Tak, teď teda to jsme se zabývali tím paralelismem na úrovni těch jednotlivých úseků kódu. Dál se můžeme podívat na paralelismus na úrovni dat. Tam můžeme teda využít nějaké ty vektorové instrukce, že zpracujeme víc prvků naraz. Případně potom můžeme tu úlohu rozdělit, pokud je to třeba takovéhle sčítání dvou vektorů, tak tam nejsou vzájemné závislosti, takže můžeme si vlastně tu úlohu rozdělit a každou část nechat řešit vždycky od nějakého do nějakého prvku ji řešit na jiném procesorovém jádře. No a můžeme buď to teda použít ten paralelismus, že ho programujeme do určité míry explicitně třeba na úrovni toho OpenMP, můžeme mít i nějaké implicitní, kde automaticky kompilátory v dnešní době jsou schopné třeba využít ty vektorové instrukce. No a můžeme využít i nějaké programovací jazyky, které již na úrovni toho jazyka mají ty konstrukce. Jedním třeba z prvních takovýchhle systémů byly transputery, ty měly vysloveně jazyk, který byl zaměřený na ten paralelismus třeba. No, tak. No a aby nám mohly ty úseky toho kódu běžet rozumně, tak teda tam musíme mít nějaké ty segmenty, ty úseky, které jsou vzájemně nezávislé po určitou dobu toho vykonávání a musí to být ta část toho algoritmu, která přispívá podstatnou měrou k té době toho vykonávání. A budeme si to kreslit jako orientovaný graf, kde teda budeme mít jako uzly ty jednotlivé operace, které potřebujeme provádět a hrany v tom grafu budou ty vlastně závislosti datové mezi těmi jednotlivými operacemi. No a můžeme na to použít nějakou teda grafovou analýzu.
No a musíme si nadefinovat nějaké ty závislosti, takže budeme tam mít závislosti, kdy nám na sobě závisí ty uzly daty, ty operace, takže to je to vlastně read after write, typicky. Potom různými zdroji, což třeba může být proměna v paměti nebo prostor v paměti, případně jednotlivé registry, aritmeticko-logické jednotky a tak dále. Takže tam sice není přímo ta vazba datová, ale my máme omezený počet těch jader, procesorů, jednotek a tak dále, takže nemůžeme vykonávat paralelně ty úseky, které využívají ten stejný hardware. No a potom tam budeme mít nějaké ty řídící operace, rozhodování třeba, kterou cestou se vydat, a zase ty musíme většinou rozhodnout dopředu, než se do těch operací dál pustíme. Uvidíme nějaké možnosti, co s tím dál. No a teď teda ty datové závislosti můžeme rozdělit na ty skutečně flow dependency, to jsou ty pravé závislosti read after write. A potom tam můžeme mít antidependence, což je ten případ, kdy vlastně využíváme, kdyby jsme chtěli třeba, kdy potřebujeme přečíst hodnotu a potom do stejného místa ji uložit, ale ono se nám tím přeskládání toho pořadí vlastně může převrátit ten smysl a přepíšeme si data, která ještě budeme potřebovat. Potom tam můžeme mít nějaké ty výstupní. Takže obecně jako zjednodušeně tohle je write after read a tohle je zjednodušeně vlastně write after write. Jo, tady to máme sepsané dole. No a potom můžeme mít různě vstupně výstupní závislosti, protože například chceme, aby se nám do souboru uložila data v určitém pořadí. Takže i když ta data máme dřív, tak vlastně nemůžeme třeba poslat do sítě, protože to pořadí těch paketů nebo pořadí dat v nějakém streamu musí být zachované tak, aby tomu ta druhá strana rozuměla. No a potom máme ještě nějaké další závislosti, které jako na úrovni toho té jednoduché analýzy jsou neznámé a jednoduše se nevyřeší. Tak, takže jak to budeme zapisovat? Když budeme mít ty dva uzly, ty dvě operace, tak pokud mezi nimi, pokud se spouští jedna ta operace, pak se spouští druhá a je mezi nimi závislost datová, to znamená, že tady využíváme jako vstupy něco, co bylo výstupem toho předchozího bloku, tak to je teda ta klasická flow dependency. Jo. A poznáme ji symbolicky. Výstup toho prvního bloku má průnik s vstupem toho druhého, je tam ta závislost a budeme to značit tou šipkou. Antidependency je právě teda to, pokud vstup S1 se překrývá s výstupem TS2, či tam v tomhle případě se nepočítá s tím, že by, protože to pořadí v té původní sekvenci je nejdřív S1, pak S2, ale může se stát, že bychom si mohli přepsat ta data vstupní dřív, než si je vezmeme tou S1 z té S2. Výstupní dependence, to je ten write after write, či tady to znamená, že zapisujeme do jedné proměnné ze dvou bloků, přičemž je určené, že ta data, která tam mají po vykonání těch dvou bloků zbýt, jsou ta data toho druhého, takže to je ta výstupní dependence. No a pak tady máme ještě ty vstupy, výstupy, to znamená, jak jsem říkal, že nemůžeme třeba převrátit pořadí dat, která nám jdou nějakým TCP/IP spojením, případně budeme referencovat stejný soubor, což nemusí vždycky být problém, protože pokud by třeba na tom souboru ten výstup, každý ten proces generoval do jiné oblasti, tak by to šlo díky tomu, kdybychom mohli vlastně využít nějaký seek zvlášť pro každý ten proces nebo plánovat, jako do kterých míst toho souboru se mají ta data uložit, tak by to v zásadě nemusel být vždycky problém. No a potom máme takové ty různé
už jako složité závislosti. Když třeba budeme mít dvojité indexování, to znamená, že budeme nějaká data přes nějakou tabulku, která se třeba i může měnit, indexovat nějaká data. Potom, když třeba budeme mít ty proměnné, které se starají o nějaké indexování, různě posunuté, může se stát, že budeme manipulovat třeba s tím indexem nebo budeme nelineárně procházet nějakou smyčkou a tak dál, tak v tomhle případě to na té jednoduché úrovni analýzy nezvládneme a nebudeme moc to pořadí potom jako pouštět to paralelně, vlastně bude to na tom pořadí závislé. Tak. Takže teď tady ty datové závislosti, představme si, že teda tady máme takovéhle bločky, které původně byly v programu zapsané za sebou, tak tady vidíme, že C-čko nám tadyhle je datová závislost, tadyhle vidíme jasně datovou závislost, ještě tady je nějaká hezká datová závislost, asi ostatní tady nejsou. Ovšem, pokud si řekneme, že máme zvlášť násobičku, tak tady tuhle operaci můžeme poslat do tohohle nódu a ten P1 a v zásadě násobička je zvlášť, takže tu nemusíme řešit. U těch některých dalších, třeba sčítačku, tadyhle používáme sčítačku a dokonce dejme tomu, pokud budeme mít to dělení sekvenční, nějaké vícekrokové, tak může tu sčítačku potřebovat také. Takže, teď když se na to tady podíváme, tak těmi plnými čarami máme ty datové závislosti. Jo? Takže tadyhle vidíme C-čko jde z P1 do P2, to je v pořádku. Potom tadyhle máme M-ko jde do 4, datová závislost, to je jasné. Ale máme tady i potom nějaké ty závislosti na úrovni zdrojů, takže P1, ta se nám s ničím dalším nekryje, ale P2 již má tu závislost, že využívá stejnou část hardwareu jako to dělení, takže tady nemůžeme tyhle ty dva uzly pustit paralelně. P2 je sčítačka stejně jako 4, jako 3, takže tady také jsou ty závislosti, takže nemůžeme to přehodit. Zároveň tady vidíme ještě, že P2 zapisuje do stejné proměnné jako P4, čili pokud bychom si nerozdělili tu úlohu, že bychom zapisovali někam jinam, že bychom udělali jakoby softwarový renaming, tak nemůžeme paralelně spustit P2 a P4. No, protože tady máme i tu výstupní závislost, kdy bychom si přepsali vlastně v nesprávnou chvíli ten výstup. No a P4 v tuhle tu chvíli, což ale nám moc jako nevadí asi, tak má závislost tu antidependenci sama na sobě, ale pokud je to jednokroková operace, tak nám to nevadí, jo? Protože přepisuje ten svůj vstup, ale to tady to není nějaký zásadní problém. No a tady je potřeba si uvědomit, že některé ty operace, jako které máme takhle zapsané, nemusí proběhnout naraz, že to může být nějaká operace, která způsobuje víc cyklů té závislosti, může tady teda být to, že vyžaduje třeba i tu sčítačku a tak dále. Jo. No a tady máme nějaké základní Bernsteinovy podmínky pro paralelismus. A to jsou podmínky teda nutné, nemusí být vzhledem k dalšímu postačující. Budeme značit, že Ičko je teda ten nějaký input set, čili ta množina těch vstupních proměnných. O bude množina výstupních proměnných. Budeme mít dva procesy, ať už jsou to skutečně procesy, instrukce, to může být v podstatě na libovolné úrovni té granularity. No a tady musí platit, že mezi těmi vstupy a výstupy těch dvou nezávislých
procesů, které chceme pustit paralelně, tak tam nesmí být průnik. Takže nesmí být průnik mezi vstupy do PI a výstupy z PE, nesmí to být opačně a zároveň nesmí přepisovat si vzájemně mezi sebou výstupy. Takže pokud tyhle vlastně tři podmínky jsou splněné, to znamená, že ten průnik nebo sjednocení a průnik, tenhle ta výsledná množina je prázdná, tak můžeme ty procesy pustit paralelně. No a budeme to značit teda takhle paralelní pouštění procesů a když je jich víc než dva, tak musí platit tahle ta nezávislost pro každou dvojici rozdílných procesů. No jasné, že proces sám se sebou ty závislosti má, to je jasné. Platí tady princip komutativity, neplatí transitivita, což je podstatné, to znamená, že když máme dvojici procesů, která může běžet paralelně a zároveň chceme přidat další proces, o kterém víme, že s tím ječkem či s tím druhým třeba může běžet paralelně, tak to z toho nevyplývá, že mohou běžet všechny tři, nebo že to ičko může běžet dohromady s káčkem. Naopak závorkování, rozzávorkovat si to můžeme jak chcem, to nedělá žádný problém, či ta asociativita tam je zachovaná. No a teď tady máme příklad, ten náš konkrétní, takže když se tady podíváme, tak vlastně my si můžeme nagenerovat všechny dvojice a všechny trojice těch instrukcí nebo těch operací, které jsme v tom programu popsali. No a může se tady stát, že v některých případech to stejně vykonat nejde, jo, protože ty podmínky jsou nutné, ale nikoli v postačující. Takže když se tady podíváme, tyhle operace z hlediska těch podmínek by mohly být vykonané tyhle tři paralelně. Tady máme vždycky ty páry nebo trojice, které mohou být vykonané paralelně. Tady v zásadě žádná závislost mezi nimi není. Ale potíž je, že tadyhle máme P, když se na to podíváme, P trojka je závislá na P jedničce, ale P3 je na P2 je závislá P4. Jo? Čili tady vidíme, že sice bychom to mohli vykonat paralelně, ale nemáme jak ta data, jak zachovat kauzalitu těch operací, které jsou na sobě závislé. Takže tady tohle ta kombinace je nepřípustná, takže tady máme ty kombinace, jak to paralelně spustit můžeme a do problému se nedostaneme. Jo? Takže tady máme ty různé kombinace, nejsem si jistý, jestli jsou všechny. To bychom museli tu analýzu provést důkladně, jestli ještě není nějaká jiná kombinace, která by byla možná. Takže vidíme, že teda tady můžeme rozumně využít jakoby šířku toho zpracování toho superskalárního procesoru 2 asi. Tak, když si to přepíšeme zase do grafické podoby, tak tady to byl ten sekvenční případ, kdy jsme tu jednu operaci prováděli za druhou a pokud bychom mohli si zvýšit počet těch ještě sčítaček, jo, či tady nepočítáme s tím, že ty sčítačky, že musíme využít jen jednu, tak za těchto podmínek bychom mohli si to přepsat do takovéhohle grafu, kde vidíme, že tady máme ten první výpočet, ten nám dá potom data do nějakých dvou, k tomu přidáme ta další data a získáváme nějaký výsledek. Jo. Takže bychom se mohli dostat na tři kroky teoreticky, kdyby každá ta operace se provozovala v jednom kroku. No a teď tady budeme mít příklad, který zkusíme zanalyzovat dál, takže budeme tady mít takovéhle přiřazení nějakých počátečních hodnot. Budeme se na to dívat, tady je to psané jako konstanty, ale budeme se na to dívat, to bychom nemuseli počítat nic, to bychom mohli vyřešit v době kompilace, ale budeme se na to dívat, jakože se tady jedná o vždycky načtení té hodnoty z paměti a potom s těmi hodnotami něco budeme
provádět. A řekneme si, že teda budeme mít dva procesory a budeme vykonávat v danou chvíli na tom procesoru každém, budeme schopni vykonávat dvě instrukce, ale jenom omezeně. To znamená, že buď to jedna z těch dvou instrukcí paralelně běžících může být přístup do paměti a druhá může být aritmeticko-logická operace. No a ještě si tam přidáme další parametr, že předání dat z jednoho procesoru na ten druhý bude trvat dva cykly. No, takže tímhle máme definovaný nějaký systém, dvě procesorová jádra, každé jádro může paralelně provádět jednu paměťovou operaci a jednu aritmetickou. No a teď se pokusíme tu úlohu rozplánovat. Tak, teď tady si teda napíšeme ten graf těch operací, jo, takže tohle vždycky ta první číslice je číslo té operace a ta druhá číslice je prodleva. Na začátek si řekneme, že budou všechny ty operace trvat jeden hodinový cyklus. No a tady máme ten graf těch závislostí. No a teď se to pokusíme nějakým způsobem teda rozplánovat a rozplánujeme to na ty dva procesory. A jedno z těch možných rozplánování je třeba toto, kdy jsme to rozdělili teda ten graf takhle. Snažíme se najít co nejmenší množství také těch komunikací mezi těmi procesy, mezi těmi teda procesory, protože tam máme tu prodlevu. No a teď si to teda rozepíšem a jeden z případů, kdyby to v zásadě šlo provést, je, že tadyhle potřebujeme tu trojku, protože tu trojku potřebujeme rozposlat do těch obou dvou jader, tak se vyplatí spustit jako první. Jo. Takže tady jsme spustili tu operaci přístupu k paměti. Aby jsme ta data měli připravená už v druhém hodinovém cyklu, potom tady pouštíme nějaké to další načtení těch dat a tady již v tom třetím cyklu pouštíme... Ano? Není. To je špatně, nebo takhle, možná je to, není to úplně jasné. Jo? Tady ta závislost je takhle. Můžeme si to zkontrolovat, či devítka je tady, devítka potřebuje Ačko a potřebuje Háčko. A Háčko je osmička. Či je to správně ten graf. Jo? Možná to není úplně. Jo, můžete takhle si v tom grafu, jinak snažte se najít, je možné, že se tam nějaká chyba objeví, ale myslím si, že no. Uvidíme. Tak, takže tadyhle jsme provedli teda to načítání té trojky, tu jsme posunuli hodně dopředu, abychom ji mohli přes ty dva hodinové cykly překomunikovat, či tadyhle to znamená send, jo, takže jsme ji odeslali tady na ten druhý procesor, dva cykly tu hodnotu přijímal a jakmile tu hodnotu již má přijatou, tak ji může tady poslat do té sedmičky a můžeme zpracovávat ty operace dál, jo, desítka, či to je ta další závislost, ale ta sedmička se nám během hodinového cyklu jednoho dokončí a tady potřebujeme ještě z té devítky se dostat do jedenáctky, takže tadyhle z devítky se potřebujeme dostat do jedenáctky. Jo. Tak. A na to pošleme, zase budeme potřebovat ty dva hodinové cykly, abychom ta data do té jedenáctky dostali. Takže vidíte, že pomohli jsme si, ale někde nám zase ta komunikace tam přidala latence, takže by to trvalo teoreticky 12 cyklů na jednom procesoru, kdyby každá ta operace trvala jeden cyklus. Na těch dvou procesorech nám to trvá vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cyklů. Tak nějaké zrychlení to je, téměř dvakrát, to je docela úspěch. Jo. Můžeme dál si třeba pomoct tím, že některý ten uzel můžeme zdvojit. Jo. Takže třeba výpočet, nebo i v tomhle v tom případě to načítání z paměti, kdyby to nějak šlo, ale ono by to třeba mohlo jít, protože se nám tady ani nekryje. No,
těžko říct, jak by to dopadlo na úrovni keší a tak dál, ale v některých případech si můžeme pomoct tím, že ty uzly takhle od sebe rozdělíme, že je zdvojíme a vyplatí se to, než ta data složitě z toho jednoho na druhý posílat. Jo. Z hlediska toho plánování viděli jste, že těch operací, které musíme rozplánovat, je hodně a my můžeme vlastně si změnit tu granularitu, že můžeme vytvořit vlastně skupiny, které víme, že nemá smysl od sebe rozdělovat. Jo? Víme, že třeba tyhle operace takhle za sebou stejně vždycky musí být, takže si přečíslujeme ty uzly a nebudeme je mít už po tom jednom hodinovém cyklu, ale řekneme si, že tohle je nějaký uzel operace, která bude trvat dva cykly a při tom plánování nebudeme muset plánovat každý ten uzel zvlášť. Takže to už je pořád ta stejná úloha, ale rozdělili jsme si to, že ty některé uzly teda v tuhle chvíli už mají delší prodlevu. Zároveň teda jsme už tam rozplánovali to, kdy jde dohromady nějaký přístup do paměti s nějakou další operací. Takže na té nejnižší úrovni jsme si to rozplánovali a teď už je to vlastně jakoby grain packing, to znamená, že už je to po těch větších úsecích to plánování. Jo, a tady už teda máme ty vlastní výpočty a komunikace a zase si uděláme takhle ten plán stejným způsobem jako na té jemné úrovni. Ale jasné je, že tohle už se plánuje přece jenom jednodušeji, protože těch kombinací, ta kombinatorická složitost už je menší. No, dál můžeme mít třeba další příklad, že si představíme, že máme tři procesorová jádra, máme tady již nějaké úlohy, kde každá ta úloha k sobě má, kolik hodinových cyklů bude zabírat, zároveň jsou tady nějaké závislosti, jo? Takže z té jedničky na té čtyřku a té pětku je nějaká datová závislost a tak dál. A dál ještě ta komunikace mezi těmi jednotlivými procesy také nemusí být úplně vždy stejně dlouhá, protože přenášíme různé množství dat a tak dál, nebo ty procesory třeba, to ještě nebudeme uvažovat, kdyby to bylo v nějakém Hypercube nebo v nějakém meshi a tak dál, tak ještě může záviset na tom, na které procesory ty úlohy dáme a podle toho ta doba přesunutí těch dat může trvat různě dlouho, ale to, na to zapomeneme. Či tady si řekneme, že je to jenom tím množstvím dat, která potřebujeme mezi těmi jednotlivými operacemi přesunout. No a teď jakým způsobem to rozplánovat? Tady už byste potřebovali nějakou teorii optimalizace nebo kombinatorické optimalizace. Tím se tady v tom předmětu nebudeme dohloubky zabývat. Jo. Ale tady máme nějakou ukázku, jak by ten plán mohl vypadat. A ukázalo se, že tadyhle potřebujeme 14 cyklů, tady potřebujeme 5 a 8 jenom 13 cyklů. A to znamená, že tady, protože tady, kdybychom to vykonávali za sebou, tak potřebujeme 8 a 9, takže 17 cyklů. Takže tahle úloha, kdybychom potřebovali na konci mít všechna ta data k dispozici, tak tahle úloha vlastně nám to blokuje. Takže z téhle úlohy se nám vyplatí tady tu jednu část, rozumně velkou, přesunout vlastně do toho, na ten jiný procesor. Jo. I za tu cenu, že tady budeme komunikovat. Takže pokud ta komunikace může probíhat paralelně s těmi úlohami, které jsou nezávislé na těch datech, s kterými komunikujeme, tak vlastně si tady můžeme dovolit. Tuhle tu čtvrtou úlohu jsme vlastně tady otať přesunuli sem. Za cenu toho, že teda potom, co se ta první úloha spočítá, tak ta data přesuneme na ten druhý procesor, vykonáme tady tu úlohu, zase ta data budeme muset přesunout zpátky a v osmičce si je můžeme zpracovat. Takže takovýmhle způsobem má smysl uvažovat, pokud řešíte nějakou tu úlohu.
Teď je potřeba přitom vědět, jak ty systémy vlastně sdílí ta data a jestli k těm datům máte rozumně přístup z těch dalších procesorových jader. Takže tady máme teda ty systémy, které jsou shared memory systém, to znamená ty, kde můžeme minimálně na úrovni vstupu s těmi daty bez problému pracovat i z těch více procesorových jader. Může to být Uniform Memory Access, to znamená, že všechny ty procesory mají stejně daleko k té paměti, což ale v dnešní době, no dejme tomu, že tam máme L1, L2 cache a jednu L3, tak tam by to mohlo platit. A nebo potom máme Non-Uniform Memory, kdy už třeba ty procesory jsou v různých paticích a už používáme ty mechanismy těch home directories a distribuce těch dotazů a tak dál, kdy to začne být relativně složitější. A většinou budeme počítat s tím, že se teda jedná o ty cache coherent systémy, které nám umožňují zajistit tu konzistenci těch dat. Jak jsme si řekli, cache coherent nám, teda koherenci dat. Konzistenci, tu si ještě musíme potom hlídat na úrovni softwaru nějakými těmi mutexy, bariérami, hardwareovými, vysokourovňovými a tak dále. A máme tady teda k dispozici ten přístup do toho paměťového prostoru vždycky toho vzdáleného uzlu. Můžeme mít systémy s distribuovanou pamětí, kde naopak teda ten přístup přímý k té paměti napříč přes tu propojovací síť není. Takže v tomhle případě musíme použít nějaké MPI nebo nějak si vykomunikovat ten přesun těch dat skutečně na úrovni softwaru. Může to být tak, že zase i tam můžeme mít potom na InfiniBandu máme remote MA, RDMA a tak podobně, že zase ty komunikace nezatěžují ty procesory až tak moc, ale musíme to řešit na úrovni softwaru. No a můžeme mít různý hybridní přístup, či více procesorových počítačů propojených do nějaké sítě, tím vytvářet cloud a tak dále. No a co se týče těch programátorských modelů, tak můžeme používat teda ten globální třeba, globální paměťový prostor. Budeme se tam muset starat o nějaké to zamykání, předávání si těch dat, informování se, kdy ta data jsou připravená. Pro druhé, můžeme používat buď to teda čistě explicitní model POSIXových vláken, třeba kdy budeme spouštět ty tásky, můžeme používat afinitu, že si ty tásky zablokujeme na těch procesorových jádrech tak, aby to rozplánování bylo třeba ideální a tak dál. Můžeme používat OpenMP. To je třeba další možnost, co můžeme dělat. Další programátorský model, který je přípustný i pro tu distribuovanou paměť, tak je to předávání na úrovni zpráv. Ale můžeme to použít i na tom symetrickém multiprocessingu, kde předáváme potom spíš vlastně jen ukazatele, ale ono se nám někdy vyplatí i ta data překopírovat, uvidíme dál. No a můžeme se dívat na různé ty modely a techniky paralelního programování, kde se kombinují všechny ty mechanismy, což se používá v těch high performance computing a speciální jazyky na to a tak dál. Jo. No a potom můžeme mít různé hybridní, kdy využíváme kombinace toho message passingu a těch dalších. Tak, teď taková úloha, která jako je typická pro takovéhle masivní počítání, tak je třeba předpověď počasí. Jo, tady potřebujeme počítat nějaké diferenciální rovnice, často dokonce i nelineární, takže nějakou metodou konečných prvků a tak dál. A potřebujeme to na nějakých kostičkách, ideálně třeba se to dělá na kostičkách 300x300 metrů. Když si představíte, že to potřebujete počítat do 20 km na výšku a přes nějakou plochu, no tak zjistíte, že teda těch kostiček bude veliké množství.
No a teď ještě ten výpočet se bude dělit na to, že budeme počítat trochu jinak nebo nějakým způsobem ten model té atmosféry, budeme počítat nějakou tepelnou setrvačnost země, těch kontinentů, nějak jinak budeme počítat moře a vodstva a oceány, dejme tomu. Jo. Takže budeme mít takovýhle klimatický model, kde máme to množství těch úloh, v zásadě bychom potřebovali trvale si předávat mezi nimi data. No a můžeme to teda dekomponovat buď to na té úrovni funkční, v uvozovkách na jednom počítači počítat atmosféru, na druhém třeba ty kontinenty. A teď se nám tam mohou stát takové věci, jako jsme si již říkali při tom paralelismu, co s těmi podmínkami. Pokud vlastně podle toho třeba prší, neprší, nám bude vycházet ten model jinak. No a buď to bychom museli čekat na to, až si spočítáme, jak to teda bude vypadat, anebo můžeme, druhá možnost, kterou můžeme udělat, je spočítat si paralelně obě dvě ty kombinace, mezi tím počítat třeba ty jiné modely, které nám rozhodnou o tom, která z těch kombinací nastane, a pak si jenom vybrat ty výsledky z té kombinace, která nám líp odpovídá té naší situaci. Jo. No a můžeme to teda takhle plánovat jakoby ze zhora směrem dolů, že jsme si řekli, že tady je model toho kontinentu, model vodstva a tak dál. A nebo můžeme naopak jít ze spoda nahoru, to znamená, díváme se na to, že pracujeme s nějakými vícerozměrnými poli těch dat a budeme se snažit je rozdělit ty výpočty tak, aby mohly probíhat paralelně. Takže budeme se snažit najít vlastně ty segmenty, které je možné paralelně počítat. No a snažíme se teda najít pokud možno vždycky nějaké ty kompaktní bloky, které mají minimální závislosti propojení s tím okolím. No a něco z toho může dělat kompilátor, něco programátor. Musíme vzít v potaz, jak vypadá ta paměťová architektura, hierarchie, kdy nám ty přenosy těch dat budou trvat déle, kdy kratší dobu. Můžeme mít ten systém čistě homogenní ze stejných jednotek, můžeme kombinovat třeba pro ta rozhodování výpočty na klasických procesorových jádrech a pro nějaké ty masivní paralelní výpočty používat GPUčka, takže ten systém může být heterogenní. Většina těch superpočítačů v dnešní době je postavená, nebo množství z nich je postavená na těch heterogenních architekturách, teď kde kombinují GPUčka a procesorová jádra. No a musíme rozplánovat ty úlohy, kterých může být třeba velké množství, na nějaké omezené množství procesorů a tak dál. No a tady teda máme ten druhý příklad, jak by to mohlo vypadat. Zároveň při tom plánování to potom jinak tady, když se podíváte, tak u tohohle konkrétního případu jsme se dostali, že jsme celkový výpočet, který potřebuje jakoby 44 hodinových cyklooperací, tak jsme rozdělili takovým způsobem, že trval jenom 16 cyklů, takže jsme se dostali u 3-procesorového systému na vlastně využití 2,75, to znamená, to by bylo velmi hezké, blížíme se v podstatě té trojce, takže jsme využili toho, že tam těch procesorových jader máme víc. Takže místo toho, abychom plánovali vlastně ty jednotlivé úlohy, tak z nich můžeme naplánovat nějaké joby, které už jsou připravené pro to, že se rozplánují a pošlou se na ty výkonné uzly jako celky. Jasné je, že u nich právě proto, že jsou tam nějaké komunikace, tak některé ty joby, některé ty sady úloh musí správně nastartovat tak, aby se mezi nimi stihla ta komunikace. Jo. A zase je snaha nějakým způsobem to plánování takhle rozdělit, aby jsme plánovali po nějakých těch větších blocích a správně rozposílali do těch uzlů, které jsou
v danou chvíli volné. Může to být tím mechanismem, třeba první, který přijde, tak ten spustíme. Problém je, že tam se nám začnou objevovat ty prodlevy, kdy čekáme na to, než se nám předají data. Můžeme plánovat takhle po nějakých těch skupinách, ale zase můžeme tam mít potíže s těmi vstupy, výstupy a tak dále. Čiže to jsou ty různé techniky, kterými můžeme takovéhle úlohy se snažit rozplánovat. No a tady máme teď třeba tu vaši úlohu z předmětu APO, takže teď se na ní podíváme takovým způsobem, že tady budeme chtít teda nějakým způsobem zaostřit v uvozovkách, a ta ostřící maska je vlastně konvoluce teda s nějakou takovouhle maskou minus jedna, minus jedna, pět, minus jedna, minus jedna. A budeme to chtít provozovat paralelně. No a jedna možnost je, že to můžeme teda provozovat paralelně tak, že si rozdělíme to po nějakých úsecích, po nějakých pruzích a každý ten pruh necháme vykonat tomu samostatnému vláknu. Pozor, v okamžiku, kdy tady máme nějaké překryvy, což tady vždycky máme vlastně toho horního spodního souseda, tak tady vždycky budeme mít jednu řádku překryvů, tak musíme si pohlídat, co s tím, pokud bychom tu úpravu dělali přímo nad tím jedním obrázkem v paměti, což třeba budeme chtít kvůli tomu, abychom šetřili z paměti, aby jsme zbytečně nemuseli ta data překopírovávat a tak dál do paměti, která v danou chvíli není v cache, tak tady se dostaneme do problému a budeme muset vyřešit, jak teda budeme počítat ty položky na tom rozhraní, ty řádky. Pokud si to nerozmyslíme nebo je nerozkopírujeme, tak se můžeme dostat k nějakým špatným výsledkům. Pokud to rozplánujeme úplně po nějakých jemnějších kousích, tak se nám může klidně stát, že ten výsledný obrázek bude vypadat nějak takhle. Protože někde počítáme s již výsledkem té operace místo s těmi původními daty a tak dál, takže takhle ne. Jinak, když to budeme provozovat třeba na dvojjádrovém procesoru a budeme si to rozdělovat postupně na čím dál tím víc těch proužků, tak tady vidíte dvě jádra zrychlení z 24 na 14, či 1,72 zrychlení, to je pěkné. Zkusíme to rozplánovat na tři úlohy, no jo, ale ty tři úlohy už se nám začnou vlastně nevcházet, protože nemáme tři jádra, či tu jednu budeme přehazovat, případně někdy to může dopadnout i třeba jako u té cache, ten cache threshing, kdy vlastně pořád se mezi sebou budou ty úlohy přehazovat a postupně budou přecházet mezi těmi dvěmi jádry, takže jo, vždycky každá uvolní prostor, protože jí dojde čas, přijde tam další, ta ale bude mít málo toho času naběhaného, takže se pro tu první úlohu vybere to místo té třetí na tom druhém jádru a takhle budeme prohazovat ty úlohy z jednoho jádra na druhého a najednou se může stát, že tady nám zase ten výkon spadne. Když tam dáme čtyři, tak protože každý běží na vždycky dva tásky poběží na jednom jádře a zároveň tam budou nějaké ty prodlevy na přístup na disky a tak dál, tak tady vidíte nějaké drobné zrychlení. Jo, dáme pět, zase je to horší a tak dál. Takže může být potřeba potom třeba řešit afinitu a tak dál. Nemusí to být vždycky tak úplně jednoduchá ta úloha. Teď, jakým způsobem teda využít ten paralelismus, tak jedna možnost je, že budeme ty třeba vektory nebo matice, obrázky rozdělovat teda po těch nějakých blocích, takže to bylo to, co jsme viděli, po těch pruzích a každou tu oblast pošleme na nějaký samostatný procesor. Takže to je block mapping. Další možnost, která je, že naopak, protože ten block mapping má tu nevýhodu, že pokud tam třeba máme nějakou společnou cache třetí úrovně, tak vlastně si budeme těmi bloky, které pracují na těch různých oblastech, vyhazovat. Jo? Protože zbytečně tam natáhneme data a budeme potřebovat v danou chvíli data z několika oblastí té datové sady, takže to nemusí být výhodné. Zároveň z disku také budeme natahovat ta data z toho souboru z různých míst. Pokud to bude rotační disk, bude nám lítat hlavička, nebude to žádné velké štěstí.
Takže můžeme provést cyclic mapping, kde každý prvek pošleme takhle na jiný procesor a potom, jakmile to dokončí, že ho tak budou pokračovat dál a tak dál, takže každý ten procesor si bude brát každý NT prvek. Ale tohle řešení zase je nevýhodné, pokud tady budeme třeba ta data zapisovat, tak sice na začátek, jak to načteme, tak si třeba do té L2 natáhneme pěkně ten bloček celý, ty procesory si ho rozeberou, ale v okamžiku, kdy tam budou zapisovat, tak postupně přes tu L1 budou tu L2 si vytahovat k sobě a bude tam hromada těch komunikací a těch modified, exclusive, invalid operací a tak dále. Takže nakonec asi nejvíc vyplatí nějaké block cyclic mapping, to znamená, že na úrovni řádek, cache, budeme přiřazovat tu úlohu vždycky jednomu procesoru, nebo jednomu procesu a přitom k těm datům budeme přistupovat nějak rádoby sekvenčně, abychom využili zase to přednačítání a načítání z disku a tak dále. Takže to je to block cyclic mapping. No a pozor na to, některé úlohy mohou dávat různé výsledky podle toho, jak si tu úlohu rozdělíme, protože máme nějaké zaokrouhlovací chyby. Když to budou celočíselné výpočty a nebude nám tam docházet k saturacím, což je ještě další problém, tak by ten výsledek vždycky měl být stejný. Ale pokud to bude počítání v nějaké plovoucí řádové čárce, tak pokud takovouhle úlohu, třeba kde počítáme nějakou sumu přes mnoho prvků, jo, tak pokud ji vlastně, to je jakoby i na druhou, že jo, a budeme ji počítat buď to od jedničky do n v jednom směru nebo v opačném, tak se může stát, že nám vychází ty výsledky rozdílně, protože když na začátek posčítáme ty malé hodnoty, tak se nám projeví v těch vyšších řádech, zatímco když naopak začneme sčítat od těch velkých hodnot, tak potom to ke konci to přičítání těch malých hodnot vlastně už bude ztrátové, protože do toho rozsahu relativní přesnosti té plovoucí řádové čárky se nám vejde jenom část. Takže takhle to je jakoby ten nejmenší a největší hodnota, která nám může vyjít v těchto dvou případech. A když to různě rozdělíme do těch vláken, tak se můžeme pohybovat někde mezi. Jo. No a můžeme třeba potom přidat nějaké iterace navíc, aby jsme zvýšili tu přesnost a tak dál. Tak. No a tady, když se vrátíme zase k tomu našemu modelu, tak většinou té atmosféry a vůbec z toho počasí, tak se nám vyplatí často místo toho, abychom tu úlohu rozdělovali podle toho, jestli počítáme atmosféru, oceán a tak dál, tak se nám vyplatí naopak rozdělit to podle toho, co k sobě patří a co k sobě bude komunikovat. Takže nad Českou republikou budeme počítat, jo, nebo nad nějakým čtvercem, budeme počítat na jednom procesoru, nad Polskem na druhém procesoru, všechny ty modely kolem. A můžeme třeba mít i modely, které budou mít různou granularitu pro tu oblast třeba uprostřed Atlantiku a zase jinou granularitu pro to, když je to nad nějakým složitějším terénem a v té oblasti, kde nás ty výsledky zajímají. Takže zase je potřeba myslet nad tím, jakým způsobem tu úlohu rozdělíme. No a teď tu vlastní komunikaci můžeme jakoby skrýt tu dobu, třeba tím, že využíváme teda nějakou sdílenou paměť, tam akorát si musíme pohlídat, že ta data jsou již připravená, anebo může být viditelná. No a každá ta komunikace vždycky něco stojí, či má nějakou latenci a je tam nějaký bandwidth, nějaká šířka pásma, kolik těch dat za nějakou časovou jednotku přinesem. U těch krátkých zpráv většinou převažuje ta latence, či to zpoždění. Naopak, pokud je těch dat hodně, tak většinou je problém ta šířka toho pásma. No a můžeme mít tu komunikaci buď to synchronní, anebo asynchronní.
No a může to být komunikace z jednoho místa na jedno, což je případ třeba mezi těmi modely v dané oblasti. Naopak, pokud budeme mít ty sousední krychle, tak vlastně tam potřebujeme ty výsledky z toho našeho, z naší oblasti přeposlat navíc těch sousedů, a to jsou teda nějaké ty kolektivní. A může to být broadcast například z jednoho na všechny, což asi třeba u toho počasí asi nevím, jestli vůbec někdy má smysl. Může to být multicast od jednoho na množství okolo. Může to být snaha rozdistribuovat určitou práci tím, tou operací scatter do víc uzlů, gather, sesbírat ty výsledky k sobě, případně někdy nás nezajímá na těch výsledcích jako jednotlivé hodnoty, ale zajímá nás nějaký součet třeba, jo, u statistik, nebo nás zajímá nejlepší řešení, to znamená maximum a k němu příslušná hodnota a tak dál, nebo nějaký postup. Takže tomu se říká redukce. Ta redukce, to je asi to, kde můžete ten výkon nejvíc navýšit u těchto operací, protože data rozposílat není takový problém, potom nad nima provádět ten výpočet a na konci zpátky, když těch dat stačí relativně málo dostat a můžete postupně mezi sebou kombinovat po té cestě, tak jako tady asi najdete to největší zrychlení. Pokud potřebujete ta data všechna stejně zase pozbírat a uložit, tak tam ta doba narůstá. No a můžeme mít ještě další all reduce, all gather all a tak dál, na to se podíváme dál. Takže broadcast z jednoho, pošleme tu stejnou hodnotu z jednoho procesu do všech ostatních. Jo. Všichni ostatní potřebují nějaká data. Potom můžeme pozbírat, tady je ten reduce, to znamená, potřebujeme třeba u toho reduce musíme vidět, jakou operaci chceme provést, a ta se provede už na úrovni těch jednotlivých uzlů, takže tady to bude třeba sčítání. Jo, a tu je velmi snadno optimalizovat tak, že si vybereme vždycky nějaký meziúzel, který nám provede, no tady se to vyplatí asi na tomhle uzlu, tadyhle třeba můžeme provést tu operaci tady a potom to postupně takhle nějakým způsobem stromově pozbírat ten výsledek a vypočítat. Scatter, to znamená, počítali jsme nějaká data, načetli jsme si je třeba ze souboru v rámci jednoho procesu a teď je rozposíláme na každý proces jakoby jiný prvek nebo jinou skupinu. Ono to většinou nebudeme posílat po prvku, ale po nějakém tom bloku. Jo, čili tohle je scatter, gator. To je zase, že třeba nějaké ty výsledky si soustředíme takhle v tom jednom procesu a budeme s nimi něco dělat. Někdy potřebujeme ty výpočty těch všech okolních, ono to nebude úplně takhle all to all, to je úplně jako velkolepá komunikace, jak jsem říkal, spíš to bude u třeba toho modelu počasí, jakože to potřebuji rozposílat těm svým sousedům, jo? Ale to je jedno. Tak tadyhle by to bylo, že každý rozpošle nějak ta data přes všechny ostatní a určitá data, třeba na té straně, tohle by bylo, že mám jednotlivé hrany nebo jednotlivé plochy, kterými jsem ohraničený od těch ostatních, na nich napočítám ty parametry a každému napošcílá každý vlastně to, co je jakoby na tom styčném bodě jeho, tak si to takhle předají mezi sebou. No a teď, když budeme mít tu komunikaci, tak můžeme mít komunikaci, která je bez teda nějakého mezibufferu, což je výhoda. To jenom třeba při té sdílené paměti data připravíme, předáme ukazatel někomu jinému a ten si je může zpracovat. To je sice hezké, ale má to vadu, že ty synchronní komunikace blokující mohou znamenat, že my ta data už máme připravená, ale ta protistrana v danou chvíli ještě připravená není. Takže tady bude čekat ten, kdo
ta data má připravená na to, až si je ten druhý převezme, aby mohl zase začít připravovat nějaká další data. Pokud třeba to by šlo vyřešit tím, kdybyste tam měli víc těch oblastí a mezi tím si předpočítávali další, ale v každém případě tam nějaké takovéhle prodlevy mohou být. Zase naopak, ten, kdo ta data přijímá, se může pozastavit a čekat na to, až ta data budou připravená u toho zdroje. Ideální případ je, pokud se to akorát sejde, jo, což můžete naplánovat tím, jak tu úlohu rozdělíte, ale může to být trošku problém. Můžeme tady mít pochopitelně deadlock, pokud jeden vysílá na druhého ta data a ten druhý zase čekáme na data od toho prvního, tak tady by mohl nastat nějaký deadlock, kdy se nesejdou. Takže v takovém případě se nám vyplatí tam mít nějaký ten buffer. To znamená, chceme ta data poslat, tak se překopírují do nějakého systémového bufferu, třeba v rámci TCP/IP někam do soketu a tak dál. Až dojde k tomu, že ten druhý ta data potřebuje, tak se ta data předají, objeví se v jeho bufferu a mezi tím může pokračovat bez problému ten první v nějakém dalším výpočtu a tak dál. Jo. Čili to je stále ještě teda třeba synchronní komunikace, nebo synchronní, ale přes buffer. Můžeme mít teda to vysílání blokující, či tam musíme čekat, až si převezme ta data i ten druhý. Můžeme mít takhle sending, až se přesunou buď to do toho bufferu, nebo až si je ten druhý převezme. Může to být synchronní, kde čekáme na to, až dokonce budou přijatá tím, kdo ta data přijímá. Můžeme mít teda to posílání přes ten buffer a tam můžeme pokračovat v okamžiku, kdy ta data jsou v tom bufferu a už můžeme počítat něco dalšího. No a při příjmu zase se blokujeme do té doby, než jsou ta data k dispozici v tom našem aplikačním bufferu. Můžeme mít neblokující, ale v takovém případě si musíme hlídat, že ten buffer budeme moct použít znovu jen tehdy, když už ta data si ta protistrana převzala. Tady třeba dejme tomu, ta data můžeme jakoby poslat si do toho bufferu, u toho blokujícího můžeme pokračovat dál, ale v okamžiku, kdy tam není dostatečný prostor, kdy už jsme ty buffery systémové vybrali, tak v tomhle okamžiku už se začneme blokovat. U toho neblokujícího, tak tam v takovém případě je to na nás, na programátorovi, zkontrolovat si, že nepřepíšeme data, která ještě bude někdo potřebovat. Můžeme tam zase mít ten test a kontrolovat nejenom to, že máme volný buffer, ale i to, že třeba si je ta protistrana převzala. A zase při tom příjmu nebudeme čekat, naplánujeme tu operaci, že bychom data chtěli, ale může to nějakou dobu trvat a potom si musíme testovat, až se nám tam ta data objeví. Mimochodem v současné době, zrovna jako jak jeden čas bylo hodně moderní, to RCU v Linuxovém jádře, jako taková novinka, která teda teď read copy update, která nyní jako používá téměř všude, tak teď se do Linuxového jádra dostává IO U-Ring, což je docela hezký mechanismus, protože ono těch pokusů o různé asynchronní plánování operací, vstupně výstupních operací a komunikací, těch bylo množství, existuje všechno možné, co v rámci POSIXu vzniklo, ale tenhle IO U-Ring funguje již takovým způsobem, že opravdu aplikace může naplánovat stupně výstupní operace, aniž by musela vykonávat systémová volání. Vy v podstatě si namapujete nějaký blok paměti, do kterého zapisujete ty operace, které chcete provádět a pokud ještě jádro nedoběhlo na konec toho seznamu, tak to jádro nemusíte vůbec informovat. Jo? Vy jenom tomu jádru řeknete,
seznam je neprázdný v okamžiku, kdy tam něco dáte, potom do toho seznamu postupně přidáváte a jádro zase vás neinformuje o každé provedené operaci tím, že by nějak přišlo nějaký signál, nebo že byste na to čekali, ale vy naopak zase máte druhou sdílenou oblast paměťovou, ve které vám jenom přibývají ty položky, co už jádro provedlo, a jenom když potřebujete jako počkat na to, až všechno předchozí bylo dokončené, tak se pozastavíte. Ale jinak se pozastavovat nemusíte a vlastně to jádro paralelně s tím vaším procesem se stará na pozadí o to, že se snaží ty požadavky řešit a vlastně na úrovni systémových volání tam téměř ke komunikaci nedochází. Jo. Takže to je takové hezké řešení neblokující komunikace mezi operačním systémem a uživatelským procesem. Můžete se zamyslet a podobný mechanismus můžete třeba vymyslet mezi dvěma procesy, takže ty možnosti tady jsou. No a jedna věc je, že ty jednotlivé procesy vy můžete vědět, jak spolu komunikují. Můžete vědět, že se třeba jedná o nějaké sousedy a že ty sousedé spolu budou komunikovat víc než nějaké vzdálené uzly. A tam je potom dobré popsat tomu mechanismu, tomu prostředí, které ty vaše úlohy spouští, jak vlastně ta vaše virtuální topologie, ta, ve které vy počítáte, jak vypadá. Protože podle toho může to běhové prostředí rozdělovat vhodně ty úlohy na ty fyzické uzly, které zase spolu nemusí mít ty cesty stejně vzdálené. Jo? V okamžiku, kdy budeme mít ten hardware, který bude vypadat jako takovýhle 2D torus třeba, tak v tom okamžiku je dobré, aby ty sousední výpočty třeba toho klimatu, tak aby běželi na těch uzlech, mezi kterými je ta přímá komunikační cesta. A na MPI třeba k tomu slouží nějaká možnost nebo mechanismus MPI Card Create, kdy vysvětlíte nebo popíšete tu vaši datovou závislost a podle ní může vhodně dojít k tomu rozplánování té úlohy na ty fyzické uzly. No a budeme tam potřebovat nějaké synchronizace, aby jsme věděli zase, když doběhnou ty výpočty, pozor, ta bariéra, jak jsme se bavili o paměťových bariérách, tak ty jsou jakoby v rámci toho jednoho vlákna, by se dalo říct. Tady ta bariéra v tom smyslu té vysokourovňové bariéry, tak to je skutečně bariéra, na které se pozastaví všichni do té doby, dokud všichni nedokončí ty operace předtím. Mutexy tady můžeme mít, nějaké synchronní a asynchronní komunikace a tak dále, kterými se můžeme sesynchronizovat. No a tady máme nějaký takový už úkol, na kterým se můžete třeba do příští přednášky zamyslet. Takže představte si, že máme nějaký úsek 16 instrukcí. Chceme zařídit, aby jsme využili maximální stupeň toho paralelismu, to znamená, čím víc toho pošleme paralelně, tím to bude lepší. Řekneme si, že tady nemáme žádné konflikty na těch výkonných jednotkách, že těch máme dostatek. Každá instrukce je provedená v jednom hodinovém cyklu a že tam nejsou žádné další jako časy navíc a tak dále. No a měli byste si zkusit nakreslit teda ten graf, zvizualizovat ty závislosti a představte si, že budeme pracovat s procesorem, který je schopný vykonat až 3 instrukce v jednom hodinovém cyklu, three-way superscalar, a za co nejkratší dobu, přičemž si řekneme, že procesor může teda vykonávat
buď to instrukci na čtení nebo ukládání a sčítání a násobení paralelně. Takže není to, že bychom tam měli, že by byl jakoby three-way superscalar úplně bez omezení, ale je to omezené tím, že má vlastně tyhle tři výkonné jednotky. A teď na to si to můžete zkusit rozplánovat. Nejdřív teda na to třeba, že tam nejsou žádné závislosti v těch omezení na těch resursech a potom to můžete zkusit rozplánovat na dvojjádrový procesor, kde zase každý z nich má tyhle ty vlastnosti. Že to jsou ty úlohy, které jsme vlastně si ukazovali na začátku. Jo? A tady už je trošku víc těch operací, takže je možné si zkusit rozplánovat, jak by se to asi podařilo. No a tady už máme k té dnešní přednášce nějaké odkazy na literaturu, takže se můžete podívat. A to je asi dnešní přednášce všechno. Takže děkuji za pozornost.